Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 10. 9. 11. 13. 25. 17. A číslo 8. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 1, 0, 7, 1 a 4. Všem výhercům gratulujeme.